Takže právě jsme se odbavili, vyřešili jsme nějaký ty příjezdovky, odjezdovky do Spojených států. Řeknu vám, že na tom pařížském letišti je to celkem brutalita, je to tam dost velký oproti našemu letišti v Praze. A důležitý je, že jsme odbavení, jsme teďka v Paříži a teď se budeme podívat, co tady vůbec je. Well, that's freaking amazing, you know? Jo, byl to celkem šok vidět najednou prostě Paříž v životní velikosti. Jsem rád, že konečně jsem dostal tu příležitost se tam podívat. A mezi tím, co vám tady běží, tady ta koláž, tak bych chtěl říct pár věcí, jak to vlastně bylo, když jsme přiletěli do Paříže, než jsme si samozřejmě museli udělat testy, PCR testy na další let do Spojených států. Menší problém byl ten, že Francouzi jsou známí tím, že jsou prostě pyšní na svůj jazyk a většina, i když jste prostě na letišti, tak nechtějí s vámi mluvit anglicky. Což je v některých případech celkem dost velký problém, ale k tomu se až pak ke konci dostaneme. Každopádně po tom, co jsme si teda udělali testy na letišti, tak jsme jeli do jednoho takového hotelu, který jsem rychle zařídil přes Airbnb. Menší takový upozornění, co jsem si všiml, tak u většinu tady těch hotelů musíte provést takzvaný vklad, depozit. Díky tomu si vlastně od vás ten hotel na nějakou tu chvíli půjčuje. V našem případě to bylo 250 euro, ale nebojte se, po tom, co budete dělat checkout, že budete zase odcházet, tak oni vám ten depozit vrátí. Měl jsem náladu zkusit pařížský metro, ale táta se nechtěl ztrácet, takže radši jsme to vzali přes Bolt, který mimochodem je přes centrum Paříže hodně drahý. Ale co se týče té přehlednosti, tak překvapivě jsem se orientoval velice dobře. Táta byl na tom trošičku hůř, jak bychom řekli, ale jsem rád, že jsem konečně mohl objevit taky kousek té západní Evropy. Jak jsme procházeli tím centrem, tak jsme dostali trošku hlad. Tady jsme hledali nějakou tu restauraci, kde jsme se nějakým způsobem mohli najíst. Samozřejmě všude ty různý kafe, bylo to plný, ani tam neměli anglicky napsaný menu, takže jsme hovno přečetli. Naštěstí jsme narazili na Mekáč, takže jsme si řekli, no dobrý, tak se podíváme, co třeba tady mají. A panečku! To, co jsem tam viděl za nabídku, to bylo neuvěřitelné. Já musím vám říct, že my jako Češi přicházíme celkem vhodně, protože celkově tady nabídka služeb, nebo je třeba prostě tady v Mekáči, když si to tam otevřete, tam je prostě obří, neuvěřitelná nabídka všeho možného. A dokonce tam byla i naše ryba, kterou v Česku zrušili. Viď? Jo. Takže jako Paříž, za mě jako výborný pecka. Další den, stali jsme tak okolo 7 ráno, okolo 10 jsme už byli na letišti a první překvapení byly tyto letenky, které jsme si mohli přidat do peněženky. A jak jsme nastoupili do letadla, tak vám řeknu, takovej biznis jsem v ekonomický třídě nikdy nezažil. Půl hodina po odletu a už tam servírovali jídlo. A musím říct, že jsem byl velice překvapen, protože to jídlo chutnalo mnohem líp, než moje bývalá školní jídelna z základky. Už zase dlapa. Už zase chalu. Ty jsi dlapa před chvílí, hele. Prosím vás pro informaci, naměřte na mě. Já prosím vás pro informaci, že se nacházíme v letadle společnosti United při cestě do Washingtonu a abyste věděli nějaký ten pocit, v ceně je samozřejmě jídlo, překvapivě dobré jídlo, palubní portál i překvapivě Wi-Fi, za některé funkce si ale musíte připlatit. Deky, poštářky. Pěkný poštářky, deky. Za mě naprosto vynikající. Tak, jo. Ještě pro zajímavost, let trval okolo 8 hodin s časovým posunem 6 hodin. A když jsme odlítali, tak bylo okolo 1. Jenže když jsme přiletěli do Washingtonu, tak bylo jenom tak okolo 3. Teď vám musím říct takovou menší příhodu. My jsme přiletěli do Washingtonu a zeptali se nás, je toto vaše finální destinace, nebo jdete na přestup? Samozřejmě, že jsme řekli, že jdeme na přestup. Tak nás poslali na takovou imigrační, která ve Washingtonu nebyla úplně příjemná.
A hlavně netolerují to, když se snažíte s něma zkomunikovat jinakším jazykem než anglicky. Takže když táta na ně vytáhl češtinu, nebo zkoušeli němčinu, tak jsem měl náladu se zahrabat do země. Naštěstí já jsem se s něma úplně v klidu domluvil, takže zas takový problém to nebyl. Po menší trapné situaci ve Washingtonu jsme si dali menší občerstvení, jenže táta jaksi nebyl rád, že tam hlavně nabízí pivo bez pěny. Takže když jsem se dozvěděl, že za 20 minut nám už letí letadlo do New Yorku, tak se mi jenom ulevilo. A řeknu vám, že z Washingtonu do New Yorku letadlem se dostanete tak okolo 20 minut. Takže my jsme byli tak 10 minut ve vzduchu a už nám řekli, že budeme přistávat. Což bylo celkem fajn. Taky byl super pocit ten, že vy si otevřete mapy a vidíte tohle. Dámy a páni, dávám vám tady další update, tentokrát jsem z New Yorku a řeknu vám, že tam to ve Washingtonu byla fakt jen jednorázovka, protože tady nebyly žádný problémy s pasovou kontrolou a když jsme jeli tím vnitrostátním, tak nás hnedka jako pustili, to vůbec neřešili, mohli jsme v klidu ven, až na to, že jsme přiletěli ve 12 večer o půlnoci, takže jsme si to jako moc neužili, no. Takže jsme radši dostali na letišti, protože Bůh ví, co by se dělo, kdyby jsme si šli do New Yorku, ty vole, v noci. Ale tak... Tohle tady máš vždycky. Ale určitě za mě furt lepší zkušenost než s Washingtonem. A po tomhle takovým cestovním zážitým dobrodružstvím jsme konečně přistáli na mezinárodním letišti v Puerto Plata v Dominikánské republice. Následně jsme se vydali do provincie Cabarete, kde jsme se na těch 14 dní přes jedného známého zabydleli. Rovnou vám říkám, že jsme nebyli v 5hvězdičkovém hotelu. A pokud i vy budete chtít ušetřit, tak vám doporučuji se porozhlednout po takovém dominikánském stylu. Předem vás upozorňuji, že to nebude žádná sláva, ale na to pobytí to určitě postačí. Poté, co jsme se zabydleli, jsme se šli nějak podívat na pláž. Jak jste si teďka mohli všimnout, tak vám tady běží pár těch fotek z té pláže. Můžu říct, že na lepší pláži jsem nebyl. Sice to není žádná krystalická voda jako na Maledivách, ale vodní radovánky si užijete tak či tak. Jej, se po nás. Šup. No, to je ono. Počítejte také s tím, že na pláži často budete potkávat prodejce, kteří se vám budou snažit prodat nějaké šperky, náhrdelníky a takovéhle blbůstky. Přes den je hlavně pláž obsazená surfařema, ale večer se určitě také nudit nebudete, protože se otevřou všechny bary a restaurace, co jsou na pláži. A hudba se často rozjíždí taky, takže o zábavu večer také budete mít postaráno. Co se týče silniční dopravy, si vás celkem překvapím, protože tady na silnicích úplně kašlou na zákony, takže je potřeba dávat pozor, ale zase pokud chcete řídit auto nebo motorku a není vám 18, no tak můžete, protože tady to nikdo neřeší. S půjčovnama také nebude problém, protože ty jsou skoro na každém rohu. Ještě jedna taková z důležitých věcí je, že se tady neplatí dolarama, eurama nebo librama. Mají tady svoji měnu a té se říká dominikánské peso. Je značeno znakem dolaru a písmenama RD. V převodu z českých korun je taková dobrá mnemotechnická pomůcka. A to, že peso je polovina české koruny. Takže například 1000 pesos je 500 korun. Nepočítejte ale s tím, že vám tam smění české koruny. Směňují tam v dolarech, v eurech a v britských librách. Předpokládám, že určitě celou dovolenou nebudete chtít proležet jenom na pláži, ale budete se chtít určitě i někam podívat. Samozřejmě, že si můžete půjčit motorku nebo auto a vydat se takzvaně do divočiny na vlastní pěst. Ale mám tu pár zajímavých lokací, které vám určitě doporučuji. Nejdřív se podíváme na horu Isabel de Torres
ve výšce 850 metrů nad mořem. Je to nejvyšší vrchol v Puerto Plata a dostanete se k ní přes takovou klikatou cestičku nahoru. Můžete samozřejmě i landovkou, ale v době natáčení byla bohužel nedostupná. Kromě takové zmenšené kopie sochy Krista, zde můžete spatřit nádherný pohled z hory a hlavně pro milovníky zahrádkářství je zde obří přírodní oáza, plná rostlin, stromů a dokonce i jezírka plného ryb. Další atrakci, kterou silně doporučuji, tak jsou vodopády Dama Jagua, kde si vezmete vestu a helmu a vlastně se přes ty vodopády dostáváte takovým zajímavým a zábavným způsobem. Dále vám doporučuji přímo město Puerto Plata jako takové. Nejenže ve městě můžete najít i místa, kde vám frajer prostě před váma zapalí doutníček a vy se rovnou můžete koupit. Konečně mi zapal cigára. Ale i celkově město jako takové je schopné uchvátit svoji architekturu. Ještě co se týče počasí a teploty. Ve většině případech samozřejmě 28 až 30 stupňů. To, co čekáte, ale musíte být připraveni, když najednou z ničeho nic potkáte tohle. Něco vám povím. Máte sluníčko a ve vteřinu přijde tropická bouře. No, to snad není možný tohle. Jen chci říct, že Dominikánská republika se ještě nenachází v tropickém pásu. A co se týče noci, očekávejte tak 22 stupňů. Po 20 to rozhodně nepůjde. A nyní se už nacházíme na samotném konci. Takže já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se zrovna na tenhle ten díl našeho takového mezinárodního speciálu podívali. Pokud se vám líbil, určitě můžete zanechat like a pokud se vám něco nezdálo, tak můžete napsat svou zpětnou vazbu do komentářů. A doufám, že se uvidíme společně u dalších takovýchhle videí. Tak zatím ahoj!